jak komáři Ferdovi tleskali a Beruška se urazila. A my se teď, pane šéf, půjdeme vykoupat, prohlásil druhého dne ráno brouk pitlík, sléza je z půdy. Co jste tam dělal? Ptal se udíveně Ferda. Spal jsem tam, pane Mravenče. Večer se mi nechtělo jít domů, tak jsem se vyspal u vás na půdě a už vedl Ferdu k rybníčku a po cestě vykládal o potápěčích, o ponorkách, o velkých plaveckých závodech a o všem, co viděl v kině. Když však konečně přišli k rybníku, neodvážil se jít do vody, strkal do ní jen tak špičku nohy. Za to Ferda se rozběhl po stéblu rákosu jako po skokanském můstku a hup, udělal ve vzduchu tři přemety a ponořil se jako šipka do vody tak, že za ním ani kapka vody nevystříkla. Několik komárů to vidělo a začali hned tleskat. Panečku, takhle skáčou do vody leda žáby nebo velmi dobří závodníci. Ale když někdo skáče do vody, kdo skákat neumí, toto to stříká jako od kropicího vozu. Když se potom Ferda vynořil, pustil se dopředu s závodnickým tempem, až se za ním dělali vlny. Holenku, ten plove, pochvalovala si modrá váška. Ten by mohl jít na olympiádu. Mravenec se převalil také na znak, nabral do sebe hodně vzduchu, přitiskl ruce k tělu a nohy k sobě a bez pohnutí se vznášel na vodě, Podívejte se, on neplove a přece se nepotopí, křičeli komáři na rákosu údivem bez sebe. Teď si Ferda stiskl prsty nos a udělal ve vodě kotrmelec. Jen zadeček mu z vody vykukoval. Chachacha, <tějí> <tějí> chechtali se komáři, až se to kolem rozléhalo a vodoměrky přiběhly celé udýchané. Cože se to děje? A Ferda se ponořil podplul jednu vodoměrku a ti, ti, ti na bříšku. Jí, vypískla vodoměrka a uletěla. A Ferda podplul druhou vodoměrku a zase ti, ti, ti pod bříškem. Vodoměrka Ferdu pod vodou neviděla a také se lekla a utekla. Ach, to byla švanda. Ferda se pěkně vyšplouchal a vymáchal. A když vylezl, Pytlík ještě pořád zkoušel vodu. Že prý je moc studená. Přitom vykládal třem komárům o niagarských vodopádech. Že je viděl v kině a jejich rybník prý se musí před nimi schovat. Najednou však, co to Ferda vidí? Je to možné? Neklame ho zrak? Vždyť tamhle v trávě svítí červené šatičky beruščiny. Ano, trhala si tam z malých kvítků kytičku. Ferda ani nedýchal. Ach, jak rád by teď něco pěkného Berušce řekl. Ach, jak by ji teď pěkně překvapil. Musí si něco hezkého vymyslit. A vymyslel si. Přiblížil se potichu zezadu k Berušce, a prásk. Plácli po kamarádsku dozad, až to v berušce ruplo. No, tomu ale ten nápad čert napískal. Beruška se dala do takového křiku, do takového brekotu, jako by jí na nože bral. A jak se přitom pustila do ferdy. Ty kluku protivný, ty umazanče, já tě nemohu ani vidět. Klič se odtud, křičela až se začaly slétat komáři, broučci, vášky i šídla. Ba dokonce i brouk pitlík přestal vykládat a když viděl, že je Ferda v pěkné kaši, rychle se ztratil. Nešťastný Ferda chtěl honem berušku ukonojšit, všechno jí vysvětlit a sáhl jí něžně na ruku. Ale ta, jako by jí vosa píchla, začala volat: Pomoc, pomoc, zachraňte mě! Jakoby Bůh ví, jak ubližoval.